Dobré odpoledne. Já vás... Mým úkolem je teď vlastně jenom uvést diskusi a je mojí velkou ctí, jak už zde bylo řečeno, zde přivítat Zuzanu Justmanovou, která přiletěla do České republiky pouze kvůli této akci. Připojili jsme pak ještě jednu akci v Praze, ale jenom abyste si ocenili, to opravdu velice vzácné pro nás. A ráda bych na úvod té diskuse ještě zopakovala něco z životopisu paní Justmanové, když něco už bylo zmíněno. Paní Zuzana Justmanová se narodila v roce 1931, a vlastně nedlouho po svých 12. narozeninách v červenci 1943 byla deportovaná spolu se svými rodiči a se svým bratrem Robertem do Terezína. Její tatínek byl později deportován dále do Osvětimi, kde byl zavražděn. Zuzaně, jejímu bratrovi a mamince se podařilo v Terezíně přežít. A jak už zde bylo řečeno, později vlastně se ty cesty ještě dále, její cesty vedly ještě dále do Argentiny, kde vlastně odcestovala s maminkou a dále vlastně pokračovala sama za studiemi do Ameriky, takže vlastně ta původně čtyřčlená rodina pak skončila jako tříčlená na vlastně třech kontinentech. Už zde bylo řečeno, že tady Zuzana Justmanová získala doktorát na prestižní Kolumbijské univerzitě v oboru slavistika. Je to významná spisovatelka, překladatelka a dneska bychom se rádi zaměřili především na její filmovou tvorbu a ráda bych zmínila, že její dva velice známé filmy jsou věnovány té právě zkušenosti z Terezína. Ten první byl Terezín Diary a ten druhý Voices of the Children, který sleduje osudy tří původně dětí v Terezíně, kteří zpívali v opeře Brundibár a vlastně sleduje ty osudy těchto tří lidí až do poválečné doby. Další film byl věnován otázce postavení žen v české společnosti. Ten titul si nepamatuju z paměti. Czech Women, Now We Are Free. Je to z roku 1993. A další film jste právě zhlédli, tedy Pražský proces. Ještě bych ráda zmínila velice významnou divadelní adaptaci divadelní hry jejího bratra, je Erpika z roku 2006, na které taky jsou velice dobré recenze a který se také vztahuje k té problematice Terezína a v češtině se ta původní hra jejího bratra jmenovala Smolař ve žluté čepici. Já bych ráda tu diskusi zahájila několika málo otázkami a pak budeme moc vděční, když se sami ještě zeptáte na další věci, které zajímají přímo vás. Mě jako první zajímá, jak jsem zmínila, vlastně velká část vaší tvorby je vztažena nějak k Terezínu, k té dvouleté zkušenosti tam. A ten film o Slánském se vlastně vybočuje a to by mě zajímalo, zda, jak jste vůbec na tu myšlenku natočit tento film přišla, jak k tomu tématu jste přišla. Je pravda, že jsem natočila dva filmy o Terezíně a vlastně jsem se stala dokumentaristkou, protože jsem chtěla natočit film o terezínských dětech.
Ale vždy jsem se zajímala tež, mimo o Terezín jsem se zajímala o jiné náměty. Jak jste se zmínila, můj druhý film byl o českých ženách. A já, když jsem sem jezdila z New Yorku, tak jsem si vždycky všimla kontrastu mezi postojem českých žen k feminismu. A my jsme o tom s americkýma ženami vždycky diskutovali, jak jinak se tváří české ženy na feminismus než ženy na západě. Takže ten film České ženy, Teď jsme svobodní, což je trošku ironické, a je portrét 10 žen a kontrastuje jejich život za komunismu a potom, ale tež se tam diskutuje hodně o feminismu, který zde tenkrát v roce 1993 se moc neexistoval. Ale já jsem měla vždycky jiné zájmy než jenom Terezín a Holokaust, ačkoliv jsem ty terezínské filmy natočila, to jsem považovala jako svoji povinnost, protože já myslím, že všichni ti, kteří jsme přežili ty válečné záležitosti, máme pocit povinnosti o tom svědčit. Ale tak když jsem dokončila ten druhý terezínský film, tak jsem přemýšlela o tom, na co dál, a ten námět o procesu Slánského už dlouho mě zajímal, již velmi dlouho. Já jsem emigrovala, jak jste již řekla, v roce 1948 a nemohla jsem se sem vrátit 10 let, protože to byl vrchol studené války a železné opony. Můj bratr zde zůstal a my jsme si dopisovali hodně, ale nemohli jsme se sejít. A já jsem potom toužila se s ním znova sejít a vrátit se do Prahy. 2 roky po procesu, tu v roce 1954, jsem byla v Ženevě a tam jsem se spřátelila s Evou Fischlovou. Její otec byl jeden z popravených, jeden z obžalovaných a popravených v procesu. A tak jsem se daleko více dozvěděla o procesu. A když jsem se sem poprvé vrátila v roce 1958, tak Eva Fischlová mě požádala, abych se sešla s její matkou a sestrou, se kterým skoro nemohla mít žádnou komunikaci, protože být na západě a vždy mít rodinu na západě vždy hrozně škodilo lidem, kteří zde žili, a hlavně těm přeživším toho procesu. Tak když jsem přijela do Prahy, tak jsem si umluvila schůzku s paní Fischlovou a její dcerou a seděli jsme moc hodin v kavárně Slávii, kde mě vypravovali to, co prožili. Bylo to podobné tomu, co jste teďka viděli v tom filmu. A já jsem věděla, že tady situace byla zlá, ale neměla jsem ponětí o těch hrozných detailech. Tak pro mě to bylo dost zdrcující. A když jsem se vrátila k mému bratrovi domů, který byl tenkrát členem komunistické strany a vše jsem mu vypravovala, tak pro něj to bylo ještě víc zdrcující než pro mě. A bylo to úplné překvapení. A potom druhý důvod, který mě přivedl vlastně k zájmu o film, byla kniha Hedy Kováliové Margoliové, kterou jste teďka viděli ve filmu. Ta knížka vyšla poprvé, nazývá se Na vlastní kůži, v roce 1973 a je ohromně dobře napsaná a na mě zapůsobila tím, že Heda a její muž nejenom prošli koncentráky, ale potom měli tu strašnou zkušenost v procesu. Tak z toho důvodu jsem se zajímala o proces. Bych jenom chtěla připomenout, že teďkon ta knížka Hedy Kováliové, Margoliové, vyšla v novém vydání pod změněním názvem, který se teďkon teda nevybavuji, ale vím, že je k dostání úplně nové vydání, které doporučuji.
Ten proces se Slánským byl už jednou sfilmován, a to režisérem Kosta Gavrasem v roce 1970. Ten film se jmenuje Doznání, možná ho je někteří z vás znají, Love. Tento film je postaven na knize Artura Londona Doznání a je to vlastně přehráno profesionálními herci. Ten váš film je pojatý úplně jinak, je to postaveno na výpovědích, jak vy říkáte, přeživších, těch ať už rodinných příslušníků, nebo teda Eduarda Goldstückera, který sám byl obviněn. A to jsou naprosto dva různé přístupy. Jak byste třeba posoudila výhody a nevýhody těchto dvou přístupů? No, já myslím, že ten francouzský film Love je ohromný film a já si ho viděla podruhé, když jsem začala pracovat na tomhle filmu a tenkrát jsem zrovna dočetla Doznání, tu knihu, a četla jsem ji velmi pečlivě a když jsem viděla ten film, tak jsem viděla, jak byl úžasně věrný té knize, opravdu neuvěřitelně věrný všechny detaily. A když jsem ho viděla, tak jsem měla trochu strach, jestli se nám v našem filmu podaří popsat ty hrůzy, co prožili ty lidi ve vězení. Ale já myslím, že se naštěstí ty lidi, kteří svědčili v mém filmu, se tak dobře vyjadřovali a ta Lise Londonová, vdova po Londonovi, a byla, to je tak emocionální a dramaticky vše vysvětluje, že to bylo pro film velmi důležitý. A Simone Signore, která ji hrála ve filmu, je báječná herečka, žena Yves Montand, který hrál Londona. Ale samozřejmě ta žena, která to prožila, je víc autentická než jakákoliv nejlepší herečka. A tež v tom filmu, v tom hraném filmu byly teoretické diskuse, protože tenkrát ještě komunistická strana ve Francii byla stalinistská. A já myslím, že Kosta Gavras a Yves Montand chtěli dokázat, že nekritizují komunismus, že jsou ještě pořád komunisti, jenom stalinismus. A tak proto tam přidali ty teoretické diskuse a ten problém samozřejmě v mém filmu nebyl. A též v mém filmu není jenom London, jsou též jiní lidé, kteří se zúčastnili. Mě právě přínos tady toho novovelký velká výhoda tohoto filmu je právě ta úplně odlišná perspektiva těch rodinných příslušníků, kteří jejichž hlas vlastně je opomíjen v třeba v literatuře historické nebo vůbec v pojednáních o slánského procesu. A zaujalo mě, ale to tady je typické i pro vaše další filmy, že vlastně vy natolik citlivě s nimi pracujete, že se vám otvírají a vlastně někdy to má to jejich výpověď vlastně takovou až formu zpovědi. Chtěla jsem se zeptat, jak jste tyto rodinné příslušníky vyhledávala a zda bylo pro ně nějak problematické, nebo jestli souhlasili i hned s tím, aby o procesu vyprávěli. No, byli vlastně jenom dva muži, kteří odmítli být ve filmu. Jeden byl Tomáš Frejka a toho jsem dlouho hledala, ale když jsem ho konečně našla na Floridě, on pracoval u Spojených národů v New Yorku a když jsem s ním mluvila telefonicky, tak mě vysvětlil, jemu bylo asi 16, když se ten proces, v době procesu, a pro něj to bylo tak strašně traumatické, že o tom nemohl mluvit. A druhý člověk, který odmítl, byl syn Slánského, Rudolf Slánský, který byl disident
A po sametové revoluci, se stal ruským vyslancem a v době, kdy jsem s ním já mluvila, byl slovenským vyslancem. A já jsem se ho velmi snažila přemluvit, a, aby se filmu zúčastnil, ale on odmítal ze stejných důvodů jako Frejka, že to bylo pro něj velmi traumatické. A kdyby býval Rudolf Slánský souhlasil, tak by ten film byl, myslím, o hodně jiný. Ale když se dělá dokumentární film, tak člověk nemůže vždycky uspět v tom, o co se snaží. Ale většina těch lidí okamžitě souhlasili být ve filmu. A já jsem si hlavně vybrala ty ženy a Eduarda Goldstickera a ty ženy, které napsaly knihy. A kromě Hedy Kováliové jsem četla dvě paměti, které mě velmi zajímaly, a to byly paměti Mariany Schlingové a též té druhé Angličanky, matky Jana Kavana, Rosemary Kavan, která, to je moc dobrá kniha, tak ta Rosemary, kterou jsem neznala, protože již nežila, když jsme to natáčeli, musela být velmi zajímavá a sympatická žena, což je z té knihy vidět. A připravovat se na ten film a pro mě bylo velmi zajímavé, protože jsem četla paměti těchto lidí a byly to opravdu velmi dobře psané paměti. Ještě jsem se nezmínila o knihu Evžena Loebla, který byl ohromně inteligentní a dobře psal. A to je taková osobní poznámka. Já jsem studovala na Vassar College, já jsem graduovala v roce 54 a když Evžen Loebl, který byl jeden z těch, který dostal do životí a potom ho pustili, když nakonec emigroval do Ameriky, tak se stal profesorem ekonomie ve Vassar College. Ale dlouho potom, co já už jsem tam nebyla. Můžu se zeptat ještě poslední otázku, než necháme na publikum. To natáčení těch rozhovorů změnilo váš pohled na Slánského proces? No, já myslím, že jsem získala větší sympatie pro ty ženy, pro ty vdovy, protože i když jsem se na to natáčení připravovala čtením jejich pamětí, tak přece je to jenom něco jiného, když ty lidi poznáte osobně a mluvíte s těma. A většina z nich ani neměli fotografie žádné rodinné, protože přišli o všechno. A to ovšem bylo pro natáčení filmu komplikované, ale Liz Londonová byla jedna, která měla fotografie, ale paní Schlingová, Kavan, Goldsticker, přišli o všechno. Tak já moc krát děkuji za tuto část, ale uvítala bych další dotazy, jestli máte někdo nějaký. Já vám vždycky předám mikrofon. Já myslím, že to Petr Brod lepší odpoví než já. A nebo Martin Šmok.
Si to možná rozdělíme podle toho, na co si teď hned vzpomeneme. Heda Margolyová potom měla kariéru na volné noze, stala se jednou z nejlepších překladatelek z angličtiny, hlavně americké literatury. Její překlady začaly vycházet okolo roku 63 v Plameni a na jiných místech. Já si na ní hlavně vzpomínám v souvislosti s překlady knížek Raymonda Chandlera, například přeložila jeho slavný román The Little Sister, Sestřička. Ona potom odešla v roce 68 do Spojených států a žila v Bostonu, nebo poblíž Bostonu, a byla pracovnicí knihovny právní fakulty Harvardovy univerzity. A po pádu komunismu se vrátila do Prahy a dožila svůj život tady. Její syn, který emigroval už před ní, někdy v roce 66, myslím, je architektem v Londýně. Také žena Artura Londona zůstala v Paříži, stejně jako její děti. Gérard, ten syn pojmenovaný podle otcovy přezdívky lékařem, o těch ostatních nevím, ale já myslím, že paní Londonová neměla jaksi vlastní nějaké výrazné povolání, a nevím v této souvislosti ani nic. Paní Klementisová dožila v Bratislavě a myslím také měla, byla potom možná mohla pracovat v nějakém nakladatelství. To ovšem všechno souviselo trošku také s tím, že se ty ženy vůbec mohly vrátit do původních bydlišť. V tom filmu Marian Šlingová říká, že byla nějakou dobu mimo Prahu, myslím, že stejný osud postihl Hedu Margolyovou a některé jiné ženy, takže jejich postupný návrat do jakž takž normálního života pak souvisel s tím, že jejich muži byli postupně rehabilitováni, i když nikdo ne úplně, protože v roce 63, když se také ústřední výbor zabýval tím případem a dospěl k závěru, že obžalovaní se nedopustili těch zločinů, které jim byly předhazovány, tak to bylo spojeno s tím, že se dopustili vážných politických chyb. Strana pod vedením Antonína Novotného, který patřil ke strůjcům těch procesů, si prostě nechtěla zadat tím, že by nějak akceptovala plnou vinu za všechno to, co se v souvislosti s těmi procesy stalo, takže vždycky tam jakýsi škraloupek na těch popravených a odsouzených zůstával. A proto ten návrat do normálního života, protože nebyl postupný. A paní Šlingová se vrátila do Londýna a znovu se vdala a vzala si zase, myslím, komunistu. No, ona zůstala do konce života členkou britské komunistické strany, pokud vím. Ano, a překládala taky z češtiny do angličtiny romány. Já bych k tomu asi chtěl dodat takovou myšlenku, že kromě dopadu na soukromé životy všech zúčastněných osob, ten proces žil svým vlastním životem i na politické, mediální a propagandistické rovině. A navzdory postupným rehabilitacím, které u některých lidí ne z toho hlavního procesu, ale z těch pobočných procesů začínají poměrně brzy, mnoho z těch politických tvrzení, případně otevřeně rasistických tezí, které zazněly na samém závěru procesu, se pravidelně objevovalo v médiích a ve výrocích a ovlivňovalo politiku naší země. Některá ta stereotypní tvrzení se objevují dodnes a jsou neustále recyklována. Takže ten proces má tu lidskou stránku a dopad procesu na všechny zúčastněné, včetně žalobců, kteří po čase se museli zpovídat z toho, co teda se přesně dělo, jakým způsobem vyslýchali a sami se často v pozdních letech svého života stavěli do rolí obětí komunistického režimu. Někteří z vyšetřovatelů, kteří připravovali proces se Slánským. A potom je ta druhá stránka, veřejná a mediální, o té já víc řeknu v té návazné konferenci
protože tady na ní nemáme čas. Tak nějaký další dotaz? Dobrý den, Zbyněk Tarant. Já bych se chtěl zeptat, protože tohle je konference pro učitele, když učitelé hovoří se svými žáky o osobě Rudolfa Slánského, jakým způsobem by tuhle osobu vlastně měli představovat? Mám na mysli ono dilema padouch nebo hrdina. Protože Rudolf Slánský byl tajemníkem komunistické strany v době, kdy probíhal proces s Miladou Horákovou a tak dále. Čili jakým způsobem vlastně bychom tuhletu historickou osobnost měli vnímat a do jakého kontextu bychom ji měli zasazovat pro naše žáky a pro naše studenty. Děkuju. Snad mám já odpovědět. No já myslím, že sice v tomto procesu byl Slánský nespravedlivě obviněn ze zločinů, které nespáchal. Ale jinak byl zodpovědný za hrozné věci. Protože byl ten druhý nejmocnější člověk v kriminálním státě. Já nevím, jestli se mnou souhlasíte. A já myslím, že tak já kdybych byla učitelka, tak bych ho tak prezentovala. Ale pak bych vysvětlila, že ten stát, že v tom státě byla možnost tohodle inscenovaného procesu, který, jak se říká, zničil své děti, jak se říká česky, který požíral své děti, který se obrátil proti svým vlastním lidem. Myslím, že také je dobré zmínit tu myšlenku, která je v tom filmu snad jasně zdůrazněna, že mezi těmi jednotlivými obviněnými jsou velké rozdíly. To myslím, že jestli k tomu ještě chcete něco říct. Já můžu říct jenom stručně, že velký rozdíl mezi Rudolfem Slánským a Rudolfem Margoliem, což doufám, že je jasný z toho filmu. Ačkoliv o tom jsme trošku přemýšleli včera. A totiž ta otázka je, jestli i ty nejmíň viní a obžalovaní, jako například Margolius, který byl idealista, jestli nesou nějakou vinu za to, že přijali funkci v tom hrozném režimu. Měli vůbec možnost říct ne. Když, ne, já nemyslím, že se... Ne, že byli členy se komunistické strany, ale měli možnost říct ne, když jim nabídli funkci moci. A to je otázka, kterou já jenom kladu, ale neumím odpovědět. Já bych to snad jenom doplnil, když tedy pan Tarant klade před nás tu alternativu padouch nebo hrdina, pokud nejsou mezi tím nějaké další možnosti, tak samozřejmě se rozhodneme pro padoucha. Rudolf Slánský nebyl nějaký hrdina. Rudolf Slánský byl významný politik, jimž je jistě důležité se zaobírat. Je pozoruhodné, že ještě nemáme žádnou vědeckou monografii o něm, vědecký životopis, ale nebyl to rozhodně hrdina v té pozitivní konotaci slova. Ještě k těm rozdílům mezi těmi obžalovanými, ano, to je důležité zdůrazňovat, tam byla velká škála různých padouchů a svedených, řekněme. Mezi těmi obžalovanými byl Bedřich Rajcín, který třeba má zodpovědnost za popravu Heliodora Píky, generála Píky, který byl jednou z prvních obětí komunistického režimu. A samozřejmě několik z těch obžalovaných mělo kolektivní spoluvinu na smrti Milady Horákové, měli kolektivní spoluvinu na
uvěznění tisíců politických vězňů koncem 40. začátkem 50. let. Měli kolektivní spoluvinu třeba na pronásledování příslušníků Československé zahraniční armády na západě, kteří byli často internováni bez jakéhokoliv rozsudku a tak dále a tak dále. To už plynulo z jejich funkcí, ale byli mezi nimi takový lidé jako právě třeba Evžen Loebel, což byl marxistický ekonom, který byl hlavně odborníkem na zahraniční obchod a finance a jistě svým bezprostředním počínáním po únoru 1948 ublížil asi málo lidem přímo a byl také poměrně brzo zatčen už 49. Takže ty rozdíly mezi nimi byly. Ale kolektivní vinu za určité za výstřelky toho komunistického režimu v době stalinismu nesou a Vladimír Klementis například vehementně obhajoval pověst Československa jako demokratického státu na plénu Organizace spojených národů v letech 49 až 50 a přispíval tím k tomu, že jaksi ten stalinistický charakter toho režimu byl před v očích západní veřejnosti nějak vylepšován. No. Takže ty rozdíly tam jsou. Já mám jenom takový drobný komentář. Já učím na střední škole, učím tohle téma často a chtěla jsem jenom říct, že vlastně učit 50. léta na slánským nebo antisemitismus je dost ošidná záležitost, protože ono to někdy vypadá, jako kdyby v 50. letech byly dva procesy, dneska už teda i ten s Miladou Horákovou a potom tenhle ten proces s Rudolfem Slánským. A jak je to všechno hrozně komplikovaný a vstupuje do toho ten antisemitismus, ale samozřejmě i odpovědnost těch lidí. A myslím si, že to byli všichni v tom procesu, kteří prostě od toho 48. nějakým způsobem s tím establishmentem spolupracovali. Tak se tam jakoby ztrácí ty osudy těch dalších lidí. Takže si myslím, že vlastně z hlediska školské praxe, abych tady odpověděla panu Tarantovi, tak je to atraktivní, přitažlivá, ale dost obtížná záležitost. A myslím si, že to úplně jakoby didakticky nejnosnější na ní je to, o čem si myslím, že bude asi mluvit Martin Šmok, a to je ten mediální obraz, vlastně všechny ty věci, co se děly, ty, jo, že jednak ten prvek té revoluce, která požírá vlastně děti, Robespierre, Ernstrem, prostě Rudolf Slánský, jak se to pořád opakuje, a potom ta strašná hysterie skrz ty média, která se potom třeba opakovala po chartě 77, takže si myslím, že možná, že nejzajímavější na tom procesu jsou ty obecné tendence, které se tam projevují. To je všechno. Já, jestli můžu jenom k tomu jenom potvrdit, to jsme měli vlastně zkušenost včera, když se ten film promítal v Praze, kde pro nás bylo trošku překvapující, že vlastně na to promítání přišlo spousta příbuzných lidí, kteří byli odsouzení buď už přímo teda ve slánského procesu, anebo v těch procesech okolo. A vlastně byla vidět ta jejich taková bezmoc, že se pořád mluví o těch 14 a ne třeba o těch dalších stovkách, kde ty právě, když tam přišly ty jejich děti, tak vlastně trpěli stejně. A navíc se prostě nikdy nedočkali toho, že by někdo zmínil jména jejich rodičů, kteří trpěli. Takže to naprosto souhlasím s vámi. Já bych se taky chtěl zeptat. Petr Brod před tím filmem mluvil o tom, že procesy podobného typu proběhly v 30. letech v Sovětském svazu. Tady, když mluví Heda Kovaljová, tak říká, že když se začaly objevovat tam ty zmínky o tom, že jsou židovského původu, tak její manžel říkal, to přece ale není slučitelné, komunismus a antisemitismus, to nejde dohromady. Mě zajímá, jestli ti lidé byli v té době
Jestli je to nějaká naivita, nebo jestli prostě víra, že to nemůže být, že se nezopakuje to, co bylo v Rusku, nebo o tom nevěděli. Jaká tady, když jste třeba se s nimi bavila, tak jak oni tohle vnímali? Jo? Jestli si to neuvědomovali tehdy, že se něco takového může stát vůbec? No, já myslím, že to bylo ne buď a nebo, já myslím, že to byly všechny tyhle důvody. A možná ta naděje, že to není antisemitismus. Protože ty lidi tak vášnivě věřili v ten komunismus. A pro ně komunismus a antifašismus byly skoro synonymní. Antifašismus a konec antisemitismu. Jako například, když Lise Londonová říká, když překládala svýmu tatínkovi, to byl ten horník, který byl jako od malička komunista, když mu přeložila ty články z českých novin a říkala ten a ten židovského původu, tak ten říkal, no to přece nemůže bejt. Teď my jsme se vždycky učili v komunistické straně, že antisemitismus nesmí být. Tak já myslím, že to pro ně bylo těžké přijmout, ten fakt, že by to mohlo být že by to mohlo být antisemitismus. Já myslím, že pokud si pamatuju, tak ten příkaz, aby ty vyšetřovatelé používali antisemitický urážky. A tak. To přišlo, myslím, z Ruska, od těch ruských poradců. A dokonce, já myslím, ten jeden poradce byl specialista na antisemitický vyšetřování. A já myslím, Kavan říká, že jeho otci řekli, no, to je škoda, že jsme vás všichni nezabili. A Londonovi řekl, no, jak to, že jste nechcípl, když jste byl v koncentráku. Tak já myslím pro ty lidi, a jak taky říkají v tom filmu, jsou to lidi, kteří se zapírali svoje židovství a najednou nacházejí ten obrovský antisemitismus. Já myslím, že pro ně to bylo strašně těžké se s tím nějak vyrovnat a přijmout to a věřit to. Já nevím, jestli máte nějaký komentář. Já bych přeci jenom ještě se ozval, protože mám pocit, že tady zaznívá taková nevyřčená otázka, proč vlastně bychom měli o tomhle procesu učit a proč by nás měl vlastně zajímat. Já si myslím, že proto, že na tomhle tom procesu je možno téměř absolutně demaskovat systém totalitního státu. Jak pracuje, jak konstruuje nepřítele, jak má potřebu si vyrábět pořád další a další nepřátele, těch se zbavovat a na ně házet vinu za všechno, co ten režim odmítá řešit. A totalitní režim se nerozpakuje zrecyklovat jakýkoliv již dříve existující stereotypy o tom, kdo je nepřítel, který je vším vinen. Používá stejné metody, ať už jde o totalitní režim nacistický nebo komunistický, ty propagandistické přístupy jsou pořád stejný a dokola recyklovaný a myslím, že ta prakticky využitelná dovednost, kterou bychom se měli pokoušet studentům předat, je rozpoznání elementů funkce totalitárního státu a schopnost alespoň částečně vidět některé propagandistické postupy, s tím, že zde v konkrétním případě se bavíme o komunistickém režimu v poválečném Československu v 50. letech, v té drsnější době, ale stejný mechanismus, jaký byl použit na obviněný v tomto procesu s protistátním spikleneckým centrem, se používaly na všechny předchozí nepřátele, který ten režim likvidoval. Tady je to jenom pikantní tím, že on obvinuje svoje vlastní stejným způsobem. Je to právě pochopení těchto z těch mechanismů, který způsobují masovou vlnu, která přichází po tom procesu nenávisti k Židům, tak masovou, že vyděsila samotné vedení komunistické strany. Pochopení propagandy jako velice mocného nástroje a schopnost rozpoznávat propagandu je, myslím, to, co nám analýza procesu